Lidi, tenhle song znáte, je fakt dobrý. Ty kosky jsou někde tak divný, ty vole. Cože? Tak to, že mi utekla. Já už to tak failím. Po půl hodině, nebo po 3/4 hodině být Sabera už začínám být utahanej. Tyjo. To fakt nechceš. Některé ty písničky, co vždycky jsou prostě až na konci toho dne, tak už to začínám hrozně failit. Ale 78% není špatný.